Tak ty jsi jak japonský turista, ale teď. Jo. No. Tak dneska jsem říkal, že jsem Carreru GT jako v životě neviděl naživo. Hele, zdravím vás, já jsem úplně vyplej, ale klasický čaupárci, zdravím vás u novýho videa. A my jsme tady na Úpě v Praze, no a jedeme do Wortu, že jo? Takhle, tady v tom složení. Přišel vlastně pozdě. Jo, přišel jsem pozdě, no opět, bylo to domluvený na druhou a jako přišel jsem skoro v půl třetí, no teda. Takže to je jenom takhle na úvod, takže tadyhle z toho složení jedem. Teď jsme teda v Praze, uvidíme, jestli budeme točit něco po cestě, spíš až ve Wortu. Měl jsem to, vypadá to hrozně. Na cestu teda máme tady nový Airco v kombu, chalupářský styl. A je to teda zatím velice dobré auto, jako pohodlné, hlavně co se týká sedeček. Jako. Se vám přihlásím potom, zaplatím tankování a jedeme dál. No takže párci, my jsme dorazili tady na Fakr do ubytování. Tady s Pepou máme jako velice hezkou romantickou tady postel. Myslím si, že je jako velká paráda. Tady máme obyváček. Řízky. Samozřejmě. To je nádhera. Televizku, jo, nevím, sice tomu nebudem asi rozumět. Marta stojí na balkonku, protože tady se dějou věci, jo. Máme tady zoologickou, je tady Želva Ninja. Ale máme hlavně luxusní výhled. Pepa ten tady teda je pokrý. To je asi... No, tady Láďa klasický, že jo. Tady budeme pozorovat samozřejmě ty auta, že jo, jak tady budou jezdit. Na parapíčku tady. No, ale tady vám ukážu Michelangelo. Tamhle dole se tam vyhřejvá. Jsou tam tři. A tamhle jsou další tři. Ale to tak nezazují. Už to tady jezdí. Hele, co cesta? Cesta bez komentáře. No, nic zásadního se nestane. Velice hezký, ano. A mě jde civilem. Takže já už jsem to tady otevřel. Na řížu. Je to dobrý, no. Budeme teda na Fakr asi se kouknout, no a... Dát si andulky, no, znamená. Jo. Ale zase tady nic moc nejezdí, tak já nevím teď. Je to mrtvý, no, zatím. No. Je to mrtvý. Důležitý říct, že je teda středa. Středa, no, jsme asi moc nadržený, jsme byli, no. Jsme to přehnali, no, možná. No, ale já si myslím, že to přejde. To si naházel, ty to žádné. Ne, to už tam bylo, ten letus. Ale že budeš krmit ty vole tím řízkem. No on tam hodí potom večer šavli, že jo? Tady odsaď. No. Ale jestli tady ten, tady bude fakt dělat ten bordel, tak nevím, tak to nebude moc hezký. Jinak hranice... Ale oni víkendy nedělaj, ne? Asi ne, ale tak víkend tady hlavně nebudem, že? Jak to? No teď je to XSO. To jo, tak vyspíkáme to. Neděli taky a... No. To zase hurá domů. No. Na hranicích ale nic, korona, ne korona. Jo, vůbec nic nechtěli. No. Tak ten mi pije krev už, ale ten datel. Michale, my to máme propojištěnou. Co? Jsi neviděl to video? To jsi neviděl. Už si natáčíš. Tebe ne, tamhle toho velkýho. No hele, my jsme teda tady ve Veldnu. Dali jsme si pikadélo jedno. A bylo to jako příjemný, no. Teďko jdeme tady k zámku. To nějaký věci, pěkný, zaparkovaný. Kluci to dali tady přímo před skoro kasino. A jsou tady jako fakt dobrý auta, ale lidi teprve přijíždějí. Takže spíš další třeba dva dny to bude jako zajímavější, no, si myslím. Ale dneska nejsi
ve formě, duše, to je kombo. Hele, jsem. Já jsem vždycky ve formě. No, já se splašil, jak viděl tu kameru. Wow, Láďa. A ten to má ale jako smotaný, jakože... Jako dobrý, jo. Lixnerar, barva, viď? Že jo? Jo. To je pěkný, jo. Co to je za rodina? To je fakt pěkný. To je 265-30-22. To je zabalený, nebo to je barva? Je to zabalený. To musíš jakoby dodržet, no. Ty, ale je to pěkný, vej, jako ty růžky. Je to zabalený, no. To vyrazuje XP. Zabalíš to? Do růžový. Asi k tomu přijde. Co? Už to má zabalený. To jo, ale barvičku nej, no. Co? To ne. Hele, Dresden. Víš, proč říká to ne? No, protože to nechce dělat, no, jo? No. Je, hele, žabička tady. To je hezký, no. Jenom abych vám to řekl, jo, tady. Tady vlastně až tady na ty dvě auta, co jsou tady, tak tohle je všechno jednoho týpka, který si to nechal sem přivízt jako z Anglie. Jason GTI na Instagramu, jako zase nasledujte, to fakt jako úlet. Už to tady je několikátej rok takhle, no. A ty auta jsou udělaný fakt jako hodně do nesmyslu, jako fakt jako pěkný. Příští den tady. Tady bude nahoře, no. Třeba. To je jedině, že bychom se to složili na plné výřivky na hodinku aspoň. Tamhle balkon. Co, Pipo? Krásný to je. Tady tak milimetr, ale. Oh, cože? Ty vole, ale ta barvička jako v tom je jako dobrá. V té zelený. Hele, víš, co je na tom autě špatně jediný? Schválně si to uhodneš. Cože, to není tvoje? No to taky, takže dva a dva ty. Ne, že to má na blbý straně volant. Normálně týpek má prostě ikonický auta prostě pro 90, jako úplně. To je úlet. Ten Escortek, ježiši. To už poznáváš, ne, z těch videí, co? Jo. No, můžeš mluvit, jako nemusíš jenom kejvat. To mě bere, jako tohle. Tohle je fakt nádherný. Co chtěl říct třeba jednou, jo, ale víte, jak to je. Tohle už je jako hodně jinde, jako to, tohle z toho auto. Takže tady jdeme přímo teda do Vilnu, možná si dáme někde sedneme, dáme si něco k jídlu. Teda k pití spíš, jídlo už jsme měli. A tamhle stojí nádherná GT3. Very nice, beautiful, samozřejmě. Tak hele, my jsme teda tady, jak jsem říkal, ve Veldnu, že jsme si tady dát Sprite'a. Tady přímo naproti nám se nevelde. Co? Líbí se ti tady? Líbí se mi tady. Jo, velice, přivelice. A ještě jsem vám vlastně neřekl, že tady není paní Borisová. Moc se mi jako stejská, ale ukážu vám je na prázdninách. A ukážu vám jedno videjko. Má se jako dobře. Počkej, ještě tady. Vytuhla, jo, takže je o ní dobře postaráno doma. A bohužel nemohla s náma jedno, protože Sabine, která nás ubytovává, tak prostě nedovolila Boďu, protože má koberce, ale sama má. Tak jeďte dolů tam. A počkejte tam dole. U zámku. U zámku, no. Jsou nějaký chudáci zas. Tak máme tu další den. A my jsme tady na džipce, já jsem natankoval, zahodil jsem tamhle auto. Tamhle jako, co to tam jede? Nádherný, tady v Meškulníku teda. A jdem si na chvilku sednout. Ježi, ale tak to je opravdu nádherný.
To bylo nádherný. No a jdem si teda sednout na židličky nový, který máme. Jsou velice pohodlný. A jdem to tady očíhnout, no. Marťa si umé auto, ten to tady asi může zahodit jako a... Je to krásný. Na jednu stranu mě opravdu štve, že tady nejsem svým autem. Jako. More, nějaký provázky tady. Já to musím zase obědět. Hele, ne, tady to obědeš. A kam ty jedeš? Na Vapku, jo? No, tak asi budeš muset, no. Tak co? Ale zkute. Někdy to malinký, ne? Protože to je to kolečko. Co Myškolník dobré? Myškolník dobré, už se to plní. Už se to plní. No. Provázek. Zamotanej. Zamotanej celý. Hele. Ty jsi se normálně zamotal. Vláďo. To byly pěkný auta tady jsou. Fakt pěkný. Hodně hezká RS6, hodně. Jakoby. Ty jsi to tak zmatený, mluví, že no. Jsem o písmenko navíc. Jo, ona není. To je jenom S6. No, já jsem tam viděl všechno, jenom tohle. Tohle více usí, tadyhle ty ventilky, vole, jak tam má. To je jako velký styl, to je velký styl. To je jako fakt dobrý. Tohle, tak co teda? Začíná to být lepší, Láďo, začíná to být hezký. Jako i těch japonských kaší, no tam nekoukej, vole. Já jsem koukal na Pepu, no. Ježiši. To je moje. To je moje. A vidíš, on tam má ten novější volant. Krtek dobrý. To je celý přešitý, vole. A je jo. I ten vyšitej nápis na PP. Tak to je strop. Mají kaslík. To je hezký, no. Lidi tady jsou úplně zmatený na týmičce, jako. Ty vůbec nevědí, která bije, jako. Hele, ty lidi jsou fakt úplně zmatený. V těch japonských autech, oni absolutně jako nerozumí žádný frontě, no. Hlavně oni mají prostě řízení na druhé straně, tak možná... Tak to vzal z druhé strany, jo. Tak jsem tady splašil baky. Musí šampu. Šampu. Tady. Hezky ti dodat. Jo, je to dobrý. Jo. Ten to tam, no. Ty vole, ty tady děláš takovýhle ty. Ale, ty jsi to naprasat tady. Ale poslouchej, žere to nějak moc eura. Co ten vedle? Tý králikárně tady. Hele, ty jsi celé tady taky vykoupal úplně celý, ne? Jak už tady jsi dlouho? Hele, já jdu na židličky. Támhle. Počkám tam. Ty to, buď to... Ty vole, ty karbony. To se zasnal. Very good, very nice. Takže kluci to jdou dát někam, nebo takhle, zaparkovat to. A já si to tady jdu projít a pak jdu na židličky. Je to tady teda samá RS4, ale je to velice hezká, tady jsem viděl Poršáčka, no samozřejmě, takže na to se jdu kouknout. Já z toho nebudu dělat žádný videa takovýhle jako,
že bych to prostříhal nějak extra hudbou, spíš to udělám jenom takový jako opravdu jako vlogísek, že abyste si trošku jako přiblížil, kdo tady nebyl, nějakou tu atmosféru a bude to OK, no. Hezká trojčička. Ještě na busík a se jdem kouknout, bude to cajk. Jako... Tohle je prostě na tom Worthu skvělý, no, jako. Tady ty zástavby to jen tak jako... Člověk nikde neuvidí. Tady to je luxusní vojčka. To je hezký. Tak tohle je skvělý, ale. Tohle je opravdu skvělý. Andrej tady plnej, odgumuj! Všude Marťas, tak usušit, protože nemáme ruky. To jsme podcenili, no, ale tak tím, že tady nejsme ani jeden, co měl ten, tak jako... Hlavně jsme na dovolení, jsme tady pracovně, no, Láňo, víš? Tady ty komáry, tady, to mě ráno budil. Ale my jsme ještě neukázali, jaký jsme měli ty židličky, víš? To jaký jsme pořídili. Krásný. Takhle to složíte jako... jako na tebu. My jsme úplně pohořeli jako letos na všem. Úplně bez přípravy zase. Bez přípravy, no. Ale nebyl to on litopad. Ne. Nebyl. Vše tady. No má dneska přijet, že jo? Ale máš z toho bílýho. Kašum bílej. No, kašum. Jo, to jsem rád, že jel, ty vole, že jsou vyměny, ty vole. Bude to celé. Takže my jsme byli teda nahoře, tady na pyramidě a pomalu se to opravdu tady začíná jako plnit, takže aut tady začíná být čím dál tím víc. Za celý včerejšek, dnešek jsme nepotkali ani jednoho fízla, takže si myslíme, že to přesně je taková ta, ten klip před bouří, jako jak se říká, jo, protože je to až moc divný, nejsou tady žádný retardery, jako tady bývaly. A bude to tak, já jsem zadejchanej. Ano, to jsme vyšli nahoru. Mega paráda. Já se můžu stříhnout nějaký věci, co jsem tam vyfotil, nějaký selfie štyky, tohle z toho. A je pohled na to parkoviště. To já fakt nemůžu, abych měl začít něco dělat. A tady je to opravdu vždycky hezký. Jako si dáme něco k jídlu. Si půjdeme zase někam sednout do zatáčky, no. Uvidíme. Tady zkusím na... natočit takhle. No už tady byly nějaký gumovačky prostě, no, takže začíná se to tady dít tak, jak by se to mělo dít. Tak se nám to tady sešlo. Česko.
Ty je to dobrý, jako já jsem to ještě neviděl tohle, teda reálně. To je jako... Hezvo. Ty to fakt je dobrý. Hezu to je. No tak tady jede vláda. Ty vole, Láďo. Testím. Co hoši? Vole, to je jako VIP jak hovado. No. Jak se bojí. Tak co? Je to hezký. Jde pecka, ne? Then tak já tě vyfotím. Bye. Ale já tě vyfotím. Nejšleper, boj. Nebo z té osu. Není špatný. Takže my jsme se bavili tady s frajerem, tady z Rotary Forged. Rotatek. Já nevím, jak se to vyslovuje, to je jedno. Každopádně. Ratata. Tady je dobrý detail, jako co si všimnul Honza, toho jsem si ani já nevšim. Že ten paprsek normálně není dotažený jako až do konce, jak tady je ten nápis, to je jako fajn. Jako hodně hezký, no. Takže velká paráda, jdem si sednout tady s cool židličkama. Jako tak, tady ty by nebyly špatný, ale víc otevřený, kdyby tam byly. To ti to říkal, že ti udělá, a jako vole, jestli chceš. Konká pěkný, zadní. No, takže jdeme dolů a už se začíná jezdit fízlové, no, takže to nebude tak jednoduchý. Zapal to! Ty vole, to znamená. Tak my tu máme pohodičku, jo. Ty nás zjebal dědek. Normálně nás tady vyhlásil dědek, no. My jsme jeli teda něco vyfotit, něco málo. Nafotil jsem tady Golfa, RS6 80, tady na Mostíku. A já už tady mám vyfocenou od Jiřího 6, takže to tady bylo fakt hezký. A teďko ještě čekáme na Dana Maška a vyfotíme tam R8. Což si myslím, že bude velice zajímavý, protože to má velice hezký, jinak tady je to opravdu jako nádherný úplně celý. Hrozně fotogenický to tady je všude, takže to je úplně velká paráda. Jo. Hezký, až na to, že tady nemám auto, no. Ale... No, to je přesně ono, no, taky mě to trošku jako to. No. Jinak už samozřejmě jsme dostali informaci, že tady sebrali kluka z Čech. Za kolik to měl? Za 1300. Za 1300 a značky off. Značky off, no. Takže to je opravdu jako špatný, no. Se mi přijde, že se to stupňuje teda, 700, 1300, nic hezkýho. 1300 jako... To je jako už dost, no.
to, co jsi viděl, jezdí na tu pyramidu. Tam prostě, vole, by měli, jako to, vemou každýho, jako. Každý je druhý, no. Vole, na platku. To je fakt o náhodě, no, už jako. Hele, teď nás tady zase vypíčou, že tady kempujeme. Ilegál camping. No, tak ten to točí. No. Takže tak, no, já mě došla... Tady baterka, koukám. Takže to jdu vyměnit a počkáme. No, ale já si jdu vyměnit baterky a bude to pěkný, no. Je tady všude hrozně pilu. No má režisérský ty židličky a pohoda. Vymrdej mi půlku prdele. Ti povedlo, Láďo, no. Jsem dobrý, viď? Jo? Já se učím, no. Já se učím. Aha. Internety a tak. Ano. Hele, takže zkusím tady nabít vetež. Připravit si to, protože už mi došly ty, tak počkej. Já bych jsem zapomněl asi možná, jak to dělá. Jo, tady. Tak. Ono to bude pěkně vyhřátý, protože když je to vyhřátý, tak to má takový teplý barvy. Co to má tušenku? No, Oreo. Hele, je tam vždycky zpráva na tom prvním tom. Zpráva? No, od toho polaru jdu, ne? Very nice. Beautiful. No, mrskneš to tam. Nabiješ ho. Tak ne, ne. No a teďko, když to vyto, tak to zmášeš, to pak si můžeme ukázat. No ale že tady to si můžeš dát na postel třeba, nebo já nevím, nikam. Ne. To je fakt blázen, ale do píči. Takže jdeme tady fotit R8. Já si udělám fotešku ještě tady s Polaroidem. Teďko akorát si myslím, že fajn světlo a bude to dobrý. Bude to hezký. Dívej šikovnej, Láďu. Já jsem s Petrsem. A je to. Hele, tak vem tohle. Tohle. Máme dofoceno. Hele, co? Vyšlo to nějak? Ono to je přepálený, no, to je škoda. Už to vidím. Je to dobrý, vole. No, do kanclíku památečný. Je to koukatelný, no, to je jasný. Je, tak ty jsi jak japonský turista, ale teď. Jo. No, úplně. Chybí babaky. Jako je tady brutální, ale opravdu brutální provoz na tom mostě teďko. Asi jezdí všichni do Rafoty. To je jasně. Je to tady nádherný. Kdo? To je jako hustý, no. $12,000 to má na tacháči. Jo, myslíš, jakože... A nebo že to je ototizovat, no. Ty vole, ale to je úplně zrcadlo, jako. To je...
Tak dneska jsem říkal, že jsem Carreru GT jako v životě neviděl naživo. My jsme jeli kolem. A je to tu. Nádherný. To je dobrá barevná kombinace s tou oranžovou, tý zelený. Jsi objednal, já nevím. Jako já jsem si RSS tu rukou figurátoru nedával, takže nevím. Taky nemám. Ale to bych mohl, ty vole. Nejvíc jsou ty čtvrčci tady, ty vole, to už někde jako sral od včera. Kurva. To je někde tady, ale vole. Líbí se mi to. Jinak ten bavoráčík tady starý, tak to je z Holyholu, teďka novinka úplná, jo. Jinak tam to teda bylo brutální. Stay the same.